lidi, vítám vás u dalšího Molexplay. Sakra, to svině, ten zombie. To svině. Cípni parchante. Víte, proč mě tak rychle zabil? Protože hrou na hard. Takže. Si vezmeme louče. Já si srandu, ne? Dobrý. Konečně. To mi zombíci. Takže, já se budu podívat, kolik mám cobblestoneů? Docela málo. Ne, docela hodně spíše. Takže takhle. Sakra, to nevadí, takže, ne, sakra. Takhle. A já, možná mi nevěříte, možná věříte, možná běžte do prčí, ale já si musím vybrat. Chci tři kapitátor. Každopádně, kdokoliv šel teď pryč a my jsme plánovali terku, nebo terárii, takže jak přijde, tak za půl hodinky, takže udělám půlhodinkový videjko. No a za chvilku přijde a jak přijde, tak půjdem na Terezu. Když se ptáte, co je to Tereza, tak je to Team Fortress, pardon, je to terárie. Jenom teďka přemýšlím, jestli mám použít takový menší cheat, no. Cheat, ne cheat, já ho použiju, ať máme trošičku víc místa, takže se nedívejte. Zavřete oči. 3, 2, 1, teď. Furt je mějte zavřené. Furt je mějte zavřené. A ještě mějte zavřené. A ještě. Ne, tady ne. A ještě mějte zavřené. A ještě trošku. Až vám řeknu, tak je otevřete. Cobblestone mám, myslím, čisto číslo 5, ne, 7, 3, ne, šest, sakra, to se trošičku nepovedlo, dáme 2. Tak. Ty saplingy. takže už se můžete dívat. Ještě udělám tohle. Ještě spojím, kolik máte na ostrov. Jeden. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct, patnáct, šestnáct, sedmnáct, osmnáct. Osmnáct děleno dvou mi jde, takže to je dobrý. Tak, to je dobře. Co je tohle?
Tady mám jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct. Takže to bude náš hrát a 14 děleno dvouma je 7. Ne, čekat, 14 děleno dvouma je jo, 7. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Takže tady by měl být prostředek. Čekat, ne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Sakra! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Takže teďka tohle je 18. Jo. A 18, 18 děleno dvouma je 8, ne, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, sakra, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tak. Dobrý. Jsou stromy. Tak, teďka chci udělat co? Tak. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Jdu malotý. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6. Ano, takhle. Tak. Takhle. Takhle. Tak, teďka jdu nazbírat kytky. Tak, tady nějaká. Abych se přiznal, docela se mi chce spát. Počkejte, píše mi někdo? Počkejte.
Počkejte, pardon, ještě chviličku. Tak. Ještě takhle, takhle, takhle. Takhle, takhle, takhle. Nádherný, takže máme 5 a 25. No jo, růže jsou vzácnější. Ještě se podíváme někde tady, za domečkem. Jsou samozřejmě ještě 2. Tak, tak. Tak nažerem se. Fuj, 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 ty krávo. Tak bych si mohl udělat nůžky. Tak. Vím, že tam byla kytka. Tak. To nepotřebujeme. Tak. Tak. To je zajímavé, že se mě tady spawnují ty příšery, to je zajímavé. Jdu se natěžit trošičku nedraku, abych měla na ten. Že nedrak se kope tak málo. Čekat, to je dutý, že? Tak abych se nepropadl, tak to budu těžit radši tady. Tak. Cípni. Jako kdyby vymřeli pigmeni. O, ne, nevymřeli. Dobrý.
kolik máme? Tak počkat, doděláme si 64 a... A... Ne. No a půjdeme zpátky. A slyšel jsem Pigmana. A jsem dodělal 64, takže tohle nepotřebuju. Op! Jsou Pigmeni. Počkej, on jde po mně? Ne. Dobrý? Co to bylo? Pavouk, dobře, to je hezký. Hop. Tak dobrý, dva stringy. Potřeba bych tři. Tak, a tady takhle uděláme. A sakra, na to jsem zapomněl. Tak. Tararara tara tarararam tara tarararam tarararam. Taran ta tararam tan. Takhle, takhle, to takhle dělám. Každopádně dneska je středa, dostali jsme zítra, mám zítra je svátek a potom je pátek a to jsme dostali ve škole ředitelka, šupa úžasný, takže bude nepřetržitelný příchod videí, už dneska jsem uploadnul Team Fortress a TFko a ještě uploadnu je tohle a ještě je jeden díl Skyblocku, na kterém jsem dostavil mou trapku, abyste věděli, jenom tak, pro ty, co se rádi ptají. Tak, tady bychom měli zahradu, tady bychom měli jako skleník, to je dobrý nápad. Děláme skleník, počkej, já mám ještě nějaký ty klaspejny. Určitě. Tam jsou. 10, tak počkat. Takhle, takhle a vezmu si 10, kde jsou? Aha, už je mám. Tak a vezmu si meč do ruky. A vezmu si ty klaspejny. Tak, to dřevo si pak taky někdy vytěžím, protože dřevo se hodí vždy. Když tak plánuji, jestli vám můžu říct, jestli to mrňousko nebude vadit. Takže plánuji další demenci. Samozřejmě vám neřeknu o čem. To by pak nebyla demence. Tak, to jsem vám chtěl říct. Takže se máte na to těšit. Protože já si myslím, že demence je výborný pořad. Na to se připravujeme. Na tohle, tady na tohle prostě vlezu a už to jede. Na demenci to ne,
na demenci to není tak jednoduché. Musíte se připravit, ne? Tak, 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 tak. Tak, tak. Paráda. Tak, je to všechno, co mám? Počkat, tak to se zajdu ještě. To se zajdu ještě. Já bych si šel zabojovat s něčím. Mám nějaký písek, 14 písku. Já bych si chtěl zabojovat. A to ještě do nedru si zabojovat. Ale mám ještě nějaký stringy. Mám 28 skla, to jsem si ani nevšiml. Klaspin, to by mohlo stačit. Tak. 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 Jo, ani nemám co mluvit. Ten není tak lehký, když nevím, jak dlouho natáčíme, to fakt nevím. Nebo se můžu podívat, jak dlouho natáčím. Počkejte, já se můžu podívat. Tady máme Skype. Tak. Gakor. Dělej. Gakor, hovor ukončen. Počkat. Ne, to není tady, to je vlastně ta konverzace. Historie. Tady. Maty 70. Takže natáčím. No, plus minus půl hodiny. Jestli vás to nebaví, tak to vypněte. Ale co bych byl nerad, tak se dívejte. A radši. Ne. Doufám, že se vám to líbí. Jestli se vám to nelíbí, tak ať se vám to líbí. Protože jsem rád, když se někomu líbí moje video. Tak. No, pěkný. Takhle bych to mohl aj nechat, to je kráva. Takže já to odstraním tuhle vrstvu. Draku. Každopádně natáčím tak dlouho, dokud nepřijde Gakol. Takže jestli přijde Gakol za 2 hodiny, tak budu natáčet 2 hodiny. Jestli přijde Gakol za 5 minut, tak budu natáčet 5 minut. Jestli přijde Gakol nikdy, tak budu natáčet furt. Až dokud nezemřu. Akorát mě to vyšlo. Ale ještě jedna vrstva. Dammit. Mám ještě 10. Čekat. Sakra. Dva mi chybí. Tak mám se sklo. A lak. Typni. Já se ještě najím, aby se mi dali životy. No tak nic. Co si mě děláte srandu, ne? To není normální, toto. Ah.
wow. Co se to štípe? Už je to lepší. Ne, není, není. A už. Podívej ty příšery, mě to hrozně lagujou. Mám asi meč. Dobrý. Tak co se tam spawnovalo za svině? Ne. Jo, jestli to dám na jiný, jestli to dám na stisknutí kulečka vyhazování a stejně vyhodím nějaký item, ty krávo. Ten na nic. Mám nějaký, jo, dobrý, mám ty klospejny. Stejně mi to nevíde, jak se znám. Ne, to mi nevíde. To mi nevíde. To nevíde. Ježišmarja, kam to zas klikám? Si snad půjdu ač majznout z baráčku. Si jo. Tak počkejte, já si jdu majznout z baráčku. Tam zatím na drak. Tak. Kut. Devět, to by mohlo. Ale nebude. Nebude. Proč mi tak snižují ty FPSka? To je málo FPS. Už je to lepší, už je to lepší, už je to dobrý, dobrý, dobrý. Mě ruší ruka, jak furt držím tu myš, no já už celý den. Přišel jsem nějak ve dvě ze školy. Ve dvě ze školy. Asi držím tu myš už prostě hrozně dlouho. Tak. Akorát tam to vyšlo. Ne. Evit! Maria. Hop. A. Tak. Jo, moje ruka. No, dobrý, dobrý, dobrý. Kde je ten Gakuo? Takhle. Moje ruka. Já to vykašlu. Pozbírám tu hlínu.
půjdu zahrát po druhý kvejka dneska, jestli vám to nevadí, protože mám chuť dneska na střílečky. Tak. Viděli jste to, já jsem otevřel čestu, když jsem spal. Nějaký bug zase. Podívám se, jak dlouho natáčím. Počkat. No, tak to už bude takových 40 minut. Asi. Plus minus 40 minut. Teda mám ještě svoji loďku. Bych mohl udělat přístav. Bych mohl, ale... Ale prvně udělám hrádek svůj. Tak já se do toho hradu pustím. Takhle. Asi nebudu stačit tak dlouho Minecraft, ale budu si fakt zahrát toho Quakea. Protože Quake mě baví a hrozně rychle se natáčí. Načítá, ne natáčí. Natáčí taky, ale rychle ne. Tak rychle taky, ale nedává to smysl. Sakra! Dammit! Kabdámet! To vypadá hrozně. Ten hrad. To je jedno. Tak já tam udělám střechu. A hradu děláme někdy jindy. Let's speak English now.
Neumím stavět. No, možná, že jo, ale takový monumentální stavby prostě úplně blé. Kabel. Hrozné. No tak není to hrát, je to můj baráček. Plus minus. Tak a ještě si udělám ten přístav a půjdu na Quakea. Tak. Tak ještě zaparkuju se svým fárem, kterým mimochodem nevím, kde je. Kde je tu moje fáro? Tady je. Tak, ne, pozor, lodičko. Tak. Tak. Tak, a já se s vámi loučím.